vejde, tři a půl minuty do startu, já vás vítám na 24. ročníku pražské Toky, letos celých 100 mil. Doufám, že vás do cíle dojde co nejvíc. A hlavně doufám, že se vám to bude líbit, ta trasa, co jsme vám připravili. Minuta do startu přesně! Kdo tady nebyl, tak opakuju, vítá vás na 24. pražské Toky. Letos zatím nejdelší trasa do Toky, 100 mil, okolo Sázavy, Vysočiny až do Prahy. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! We'll be right back.
Thank you.